Ahoj, u tohoto videa bych vám chtěl ukázat, jak se vyměnila stará kamna za nová kamna. Tady vidíte, jak jsme stěhovali na chatu. Cesta byla příšerná, kamna byly těžké. Demontáž starých kamen, rozbalování podkladového skla, umístění podkladového skla a samotné umístění kamen na místo. Tak, předběžné rozměření kouřovodu a uříznutí jedné trubky, která byla potřeba zakrátit. BOZP mohu být lepší, ale jak to nešlo. Mimochodem staré kamna topily spíš do komína. Tady už vidíte následnou finální montáž kouřovodu i s větráčkem a jdem poprvé zatopit. Děkuji za shlédnutí, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like a v příštím videu nashledanou.